Takže opět vás vítám v našem seriálu Zapaříme a zase a ve hře Rock Must Die. A teď jsem se dostal, nebo budu hrát mapu nebo misi Runeis Alley. Takže jdem na ní. Přinesla mi Archera Guardiana. Je to dost dobrý spell, nebo jednotka, nebo spell past, nebo jak bych to mohl nazvat, která se mi hodně líbí. Takže jdeme na to. A takže já si to tady nějak rozmístím. Archery, musím určitě archery, ještě teda nemáme upgradovaný. Jo, jinak jsem si upgradoval past, tady to vidíte, takový štítek. Ostny a Arrowal. Spike Trap a Arrowal. Vemu si meč. Wind Belt si vůbec nebudu brát, ten nepotřebuju. Archery a bláto. No, tak to by bylo. Tak, teď jak to rozmístím. Tady to je dobrá pozice pro archery, myslím, že ze zhora střílej. Jenom se, jak se tam dostanu, kudy? A tudy. A sem si dám. Aby tady takhle jednoho. A druhýho. Potom si sem dám. Snad nebudou chodit hořeškem, nevím, kudy by šli, tam asi nechoděj. A dám si sem takhle. Arrow, nebo ty. Jak jsem říká. Arrowal, si sem dál, jsem si sem. A vypouštím hordu. A jsem na to teda zvědavej, jak to zvládnu. A nechci pustit ani jednoho samozřejmě. Jo, a dal headshotu goblinovi, tyjo. Dívejte, jsou hodně rychlí. Ale tam je nějaká mince. Ooo, získal jsem minci, teda vůbec nevím, čím to bylo. Víte, sazím jim headshoty, jak padaj. Tak. Zheadshotoval jsem je úplně na maximum. Tahle brána ještě drží, vidíte? Jak se snaží, ale nejde jim to prostě. To mi připomíná, jak z filmu Pán prstenů, jak se dobejvali, společenstvo prstenů, jak se dobejvali ve filmu přes ty vrata. To byla nádherná scéna. Akorát teď troška kušaři. Když se dává trochu pozor. Abych nedopadl jako v minulý misi. Útišníci ze zhora už střílej. Jako život. Dal jsem pár pastí, už padá jak na běžícím pásu. A mám tam lahvičku, kterou vůbec teď nepotřebuji, takže si ji tam nechám. A počkám na další vlnu, která se za chvíli blíží. No, co bych tady ještě mohl udělat? Myslím, že ty spike trapy mi vystačej. Ježiš, už běžej druhé vlny, no pro boha. A tam je nějaká mince zase. Tady ty zmetky nesmí nechat proběhnout. Paráda, mám 3000. Takže lučišníky si dám tamhle nahoru. Takhle dva aspoň. A
tady přesto procházejí. Je to takový menší průchod, takže určitě takhle spike trapy. A přesně to sami udělám i tam, teda jestli to půjde. Jo. Takhle spike trap. A bohužel nemám další runový goldy, nebo jak bych to mohl pojmenovat, vůbec nevím. Já se schválně podívám. Jo, aha, ty peníze, no tak už tam šoupnu i ten druhý. Vynikající, je to vynikající. Já propouštím hordu. Tak pojďte hoši, vůbec se nemusím bát teď. Teď jsem mu chtěl dát headshot, takový to mě trefil. Ježišmarja, už to zběží ty rychlíci. Ten mi nesmí proběhnout, to by byla postura. Teďka z toho střím jak z kilometrů, schválně, aby bych je co nejvíc zdržel. Nebo co nejvíc, co nejrychle zabil, protože tady headshoty nebudu stíhat dávat vůbec. Oh, už se to sem hrne. A pojďte hoši, teď vás ušlítá maso. Ježíš, a moje životy jdou hodně rychle dolů. Tak. Hoši, hoši. Oh. A z druhé strany vůbec neběžej. Tak to budu střílet, si se to střílí, vůbec nevím kam, ale vypadá to, že to občas trefuje. Musím si dát pozor, aby nezačali běhat z druhé strany a já si to nevšim. Protože jsem tuhle mapu hrál tak před půl rokem. Na Vánoce, když jsem si koupil hru na Steamu. A myslím, že nějak tuhle mapu jsem vlastně i skončil. Ne, že bych to jako nedokázal udělat další mapu, ale člověk na to neměl čas. Oh, nikam nepůjdeš. Lučišníky. Jeden, dva, tři a tak. Lučišníci jsou dobrý nahoře proto, protože po nich nikdo vlastně nejde. Maximálně ty kušaři. Kušníci, nebo jak se jim říká, s těma kušema a... Teď jsem kolem nich, teď se mi rozšvihal, no nádherná, mám 5 lebek, že jo. Lepší to být nemůže. Takže jsem zvítězil. Vynikající to bylo. Skóre, no nic moc teda. Tak. A já se s váma loučím a příště dáme mapu Overpass. Takže se mějte.